Harry z druhé strany. Tady. On má rád na týdle, to má jako více rostlíský. Má na to. Hele, už zvedá zase znova. On má, když je blahem úplně pryč, tak si takhle na mě rozplácne. Má orgasmus. Jo. Už. Takhle láká samičky, nebo co? Ale to si vidíte, Linko? A zase venku. Jsem musela nasnít ten krek. No jo, tak krása, viď. Mama si mi to šnekovi hlavě, prosím. Ale mami, kde jsou ty kostičky? Na co? No jo. No jo. To je bláho. Když to je rozplácli, já. No, podívej se takhle do kamerky, no. Úsměv, prosím. Já, tam mám mít palec, viď? Sír.